Upoutávka ke kurzu outdoorového vaření Kreativní kotlík. A hned frontálně proti lunchmeatu a chalupářskému guláši. To, co se bude ozývat za mnou, to je Berta, která se pokouší pohřbít nějaký klacek a vůbec jí to nejde. Ukážem si jídlo dneska, který je jednoduchý, rychlý, vyvážený, s nulovou domácí přípravou a s minimálním časem stráveným v supermarketu. Bramborová kaše, tuňák v konzervě. Tečka. Jdeme na to. Je dobrý znát poměry jednotlivých ingrediencí na jednu porci. Strašně vám to při vaření pomůže, aby z toho nebyla kejda. Takže já vím, že potřebuju 200 ml vody, vařit budeme dneska na lihu, protože je to poetičtější. Ke 200 ml vody budu potřebovat 5 až 6 lžic kaše, aby byla akurátní. Tuňákovou konzervu používám nejradši tu z chili, dává tomu takovej říz. Je to jediná konzerva, kterou má cenu tahat na zádech. I když jsem mluvil o 2 základních ingrediencích, vždycky si to můžeme něčím vylepšit. My si tam dneska dáme ještě trochu zelený hrtě, a trochu misopasty. Voda se nám vaří, takže máme skoro hotovo. Nalejeme tam z konzervy 5 až 6 lžic kaše. A pořádně to mícháme. A necháme minutu odstát. O věčným a vděčným tématu, jestli je lepší vařit na lihu, na plynu nebo na benzínu, se víc dozvíte v kurzu. Vykopíme tuňáka. A hotovo. Cukry, tuky, bílkoviny, všechno v jednom. Příště se podíváme na nějakou polívku, protože bez polívky to nejde.